Piráty čeká páté domácí střetnutí, v němž budou proti Šumperku hájit dosavadní neporazitelnost před vlastními fanoušky a zároveň budou chtít odčinit těsnou porážku z Havířova, kde svěřenci Břetislava Kopřevy padli po výsledku 1-2. Vstup do utkání se lépe povedl domácím Slezanům, které poslal do vedení už v 7. minutě David Klimša, jenž ukončil závar v chomutovském brankovišti po nedorozumění mezi gólmanem a obránci. V 15. minutě vedl Havířov už o 2 góly, když pohlednou individuální akci zakončil přesnou střelou Michal Štefek. Piráti se následně snažili vrátit do zápasu, vypálili na branku soupeře o 1 ránu víc než domácí, ale stihli už jen snížit. Na konečných 1-2 z pohledu chomutovského souboru upravil v 36. minutě Antonín Dušek, jehož v pravém kruhu pro vhazování krásně našel křížnou přihrávkou od modré čáry Brad Skinner. No, trošku jsme zklamáni z výsledku samozřejmě, protože víme, že venku body, pokud chceme skončit někde na předních místech, tak vycházíme z nějakého plánu, že venku musíme získávat body. Druhý utkání tu venku, který se nám nepodařilo, přestože zase byla tam určitá herní převaha. Mohli jsme jít my do vedení, pak po našich individuálních chybách se soupeř dal do vedení 2-0 a přestože celý utkání jsme potom dotahovali a úsilí hráčů tam bylo vysoký, tak pokud hrajeme opravdu potom do 5, tak se nám nedaří ty góly dát. No. Škoda, velká škoda pro nás. Na havířovský led se poprvé po loňském angažmá vrátil Jaroslav Koma, který letos hájí barvy Pirátů. Cítil jsem se dobře, zápas to byl vyrovnaný a bral jsem to jako každý jiný zápas, to bylo podstatný pro nás všechny, chtěli jsme vyhrát a udělat 3 body, co se nestalo, bohužel. Nyní čeká Piráty zápas se Salitem Šumperk. Celku z předhůří Jeseníků se daří především v domácím prostředí. Soubor trenéra Radka Kučery má v brankovišti novou jedničku. Libora Kašíka s Tomášem Štúrarou nahradil Vladislav Koucký. Defenzivu opustili dva zkušenější borci Martin Dudáš a Jan Tesařík, které nahradilo dravé mládí v podobě Stanislava Díce, Jakuba Slavíka a nově také Petra Beneše. V útoku se nově objevují zástupci střední generace Michal Velecký, který se do Šumperku vrátil po 2 letech v Jihlavě, Jan Berger a Daniel Vrdlovec, jenž v minulém ročníku nastupoval za Beroun. Salit zatím nastřádal 13 bodů, a figuruje na 9. místě vyrovnané tabulky, 2 body za druhými Piráty. Pokud by se dostali do vedení, tak určitě budou bránit, pokud budou prohrávat, tak tu hru otevřou, čili na tom to musíme založit. A samozřejmě víte doma, že jsme ty utkání zvládli, chceme zvládnout i tohle utkání a musíme pro to udělat maximum. My jsme na to kluky už dneska na tréninku upozorňovali a do toho utkání musíme jít opravdu s úkolem vyhrát. Defenzivu Pirátů čeká velmi náročná zkouška, neboť bude čelit zatím nejproduktivnější ofenzivě soutěže. Šumperk doposud nastřílel 33 gólů, což je nejvíce v celé první lize. Útočník Patrik Moskal vládne se 17 body za 5 gólů a 12 asistencí kanadskému Budování. Jeho kolega Lukáš Žalčík je se 7 přesnými zásahy druhým nejlepším střelcem soutěže. Zatím jim to tam sype, jsme koukali, tak dostávají hodně gólů, takže záleží od toho našeho přístupu, co jim dovolíme hrát a co jim nedovolíme a to, že mají silný útok, myslím, že ta soutěž je momentálně i tabulkou tak vyrovnaná, že stačíš kobrtnout a seš dolů a pokud budeš vyhrávat, tak se tam udržíš a ono se to časem stejně roztrhá. Takže trpělivě hrát svoji hru a doufám, že nám to začne lepit, protože se trápíme v posledních kolách. No a snad nám to už zítra napadá a vyhrajem. Vůbec první měření sil Chomutova se Šumperkem v mistrovských zápasech se uskutečnilo relativně nedávno. Stalo se tak v prvním kole play-off druhé ligy 1996-1997. Severočeši tehdy začínali v Šumperku, kde prohráli 1-3, když jediný gól střelil Petr Větrovec. Domácí výhru 5-1 a tím pádem i postup do dalšího kola play-off zařídili 2 trefy Daniela Brandy spolu s góly Jaroslava Buchala, znovu Petra Větrovce a Jiřího Gombára.